Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. No a v tomhle videu si povíme něco o toxicitě v CSGO. Dělalo na tohle téma už mnoho lidí, třeba takový Monos nebo Marv, ale my se tady budeme bavit o toxicitě, která se týká čistě mě. To znamená, otázka zní, jsem ve hře toxic, nebo jsem takový ten pohodový hráč, kterému je to zcela jedno? Odpověď je zcela jednoduchá, ano. Jsem toxic a hned si vysvětlíme proč. Neměl bych být, já to vím, já jsem viděl všechna videa ohledně toho, že ta hra je hlavně o psychice, takže pokud nemáte v pohodě psychiku, neměli byste to ani hrát de facto, to znamená, že když vás ve škole, v práci nebo kdekoliv někdo naštve, tak byste neměli jít naštvaný a hrát hru, to fakt nedoporučuju, nedělá to dobrotu. Ale tohle video je spíše takové, že pár her se nám povedlo, jsou tam ale hry, ve kterých se nám naopak vůbec nedařilo a takové ty klipy, co dávám na YouTube, jo, takové ty moje klatše, nějaké ty 1v4, 1v3, stejně taky Banis to dává na svůj YouTube, tak já to dávám jenom z čistě toho, že se mi líbijou ty momenty, že se mi to zrovna povedlo a jsem na to pyšný, i když třeba ty hry vůbec nepatřily mně, já jsem byl zrovna poslední v té tabulce, jo. A kapete, to jsou prostě takové ty chvilky, kdy se zadaří, takže já hned jdu, nahraju si to a mám to na tom YouTube, abych se později mohl zpětně na to podívat, jak jsem to kdysi měl hrát a teď jsem totálně trash. Teda, jako kdybych to nikdy uměl hrát, že jo. A tady se jedná o to, že v tomhle videu si řekneme něco o té toxicitě. Já nejsem normálně toxic, my zapneme hru, jo, v pohodě, bavíme se na Discordu, všechno v klidku, dáme si hru, ta se povede, jo, třeba 16:7 třeba příklad, v pohodě, dáme další, ta se prohraje, ok, stalo se, dáme další, ta se prohraje a už to začíná. Tady je ten bod zlomu, když si řekneme OK, tak něco je špatně a mě strašně dovede vytočit to, když já si v té hře doslova ani neškrtnu. Tím chci říct, jasně ten protihráč může být dobrý, ale zase já si chci trochu zahrát, já si chci taky trochu zastřelit. Než já si nakoupím, vyběhnu z CTčka a dostanu za ani půl minuty hlavu a zase jenom sedím, počkám, až to všichni dohrajou, případně říkám info, když někdo neví nebo něco a já to vím naopak a pak zase jo. A nejhorší na tom je, že pak třeba takový Randy a Bunny to pak schytávají, protože já už jsem fakt toxic. Jednu dobu, to jsme myslím dokonce hráli na Nuku, jsem po Randym vyjel fakt jako totálně. Protože jsem měl už nervy takhle, a to určitou hladinu, jo, nervu, jenomže ta moje už byla fakt někde úplně nahoře a dopadlo to fakt blbě. Já vím, moje chyba, ale bohužel jinak to někdy prostě nejde, jo. Já v té hře se snažím být v klidu, ale když týpek mi tam dává jednotku za jednotkou a já mám třeba příklad 24 smrti, z toho 23 hlav, tak nezlobte se na mě, to vás doslova jako nasere, jo. A tady já se chci hlavně bavit o sekci cheatů, protože cheateři jsou teďka poslední dobou na každém kroku, řeší se to z Valve, ti to mají evidentně v prdeli. Teďka dlouhodobě spíše hrajeme hlavně Face It, matchmaking, můžete vidět, že já hraju vesměs kvůli operaci, jinak vůbec. A jako proto jsem tam, kde jsem, že jo, já když si najedu na ten rank vlastně, tak můžete to vidět, jo. Já jsem byl globálem už aj na Wingmanovi, málem, tuším, že málem, já jsem ještě nebyl globálem na matchmakingu, nebyl, a to jsem byl ještě k tomu potáhný, protože jak jistě víte, tak já mám nový počítač, takže si zvykám na to, teďka nedávno mi přišla i nová myš, na kterou jsem si už celkem zvykl, bych řekl, no je to lepší než asi první dva dny, kdy jsem s ním hrál, to bylo katastrofa, si pomalu netrefil nic, teď jsem si změnila i nový crosshair, jo, snažím se zase nějak zvykat na to, a nejhorší je, že moje toxicita je fakt vysoká a já když nemám fakt náladu a jdu hrát, tak jdu hrát jenom proto, abych se nenudil, a jednak proto, protože potřebujeme nějaké lidi do týmu, jenomže já když jsem vytočený, tak se to fakt jako nedá prostě a jsem fakt toxic a dokážu být hnusný na někoho, kdo mě třeba vůbec nenaštval, což mě pak na jednu stranu štve, pak kvůli tomu nespím, jo, a nevím. Včera třeba jsme chytli typka, na prodloužení jsme to nakonec dali, ale řekl vám, že ten typek byl fakt toxic, jel do nás, my jsme samozřejmě jeli do něj, že jo, nebo já jsem se spíš, abych řekl pravdu, držel v ústraně, já jsem se už nechtěl naštvat, říkám, zkusím být trochu v tom pozitivním duchu a šlo to. Dáte mě, včera jsme šli, jo, tři hry, z toho dvě byly prohrané, to byly hned ty první dvě a tu třetí, to jsme pak myslím vyhráli, nebo první los a dva viny, tak to myslím bylo, nebudu teďka zapínat zbytečně Face It. A jde o to, že mě fakt vytočí nějaká ta věc a já jsem tady tohle video směřoval hlavně na téma toxicita moje, takže jenom ať víte, že v té hře jsem fakt toxický, když na to přijde, vím, nesmí se to, ale je to bohužel tak. Tohle video bylo spíše takhle na pozadí, takže se omlouvám, pokud jste mě tady sledovali na obraz, ale jenom ať víte, jak na tom ve skutečnosti opravdu jsem a že nějaký pro player jsem, tak to vůbec není pravda. To, co vidíte na YouTube videích, ve skutečnosti nedělám často. To jsou fakt jenom zachycené chvilky, kdy se dařilo. Vezměsto ta Randy s Bunnym, jo, já s tím nemám nic společného a
Jenom taková otázka, kdyby tady byl zase někdo takový a chtěl by se zeptat. Ne, nehraju v masce, nehraju v kapuci a nehraju ani v těch rukavicích, jasný. A už vůbec nemluvím takhle, je to jasné, protože už teďka chcípám pod tou maskou úplně, jak je to vedro, ale dělám to pro videjko, dělám to pro vás samozřejmě. Takže tak, no. Je to tak prostě a tak to je. Takže to je jenom takhle pro některé, kdo by si se mnou chtěli zahrát, tak jenom ať víte, co máte čekat. Jo. Každopádně lidi, tohle by bylo z toho videjka všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bych mohl natočit příště. A já se vás budu těšit opět v dalším videjku. Takže se mějte lidi a čus.